lidi, já vás vítám u mého dnešního videa a dneska tu mám hosta. Zdarec. A řekni, co to dneska bude. OK, dneska to bude věc, kterou všichni doufáme známe. Bude to jakoby challenge, kde budeme mít otázky a půjde vlastně o to, že my se budeme vlastně dávat otázky na sebe. Já budu třeba dát otázku na ní. Moje nejoblíbenější jídlo a třeba řekne pizza má bod nebo nemá bod. A když budeme nejvíc bodů, tak potom bude mít 5 dobrých jídel nebo 5 špatných jídel, jedno dobrý a musí uhádnout, co to je. Pak, když neuhádne jedno, pak dostane talíř vážně s bombou, tak se připravte. Takže to bude něco jako vlastně Think and Challenge. No, něco jako Think and Challenge. Tak začínáme. Tak první ty, protože jsi host. Já si podám papír. Máme napsané otázky. OK. Jezdil jsem někdy v Kizmány? Ano, jezdil s kamarádem. Ano. Tak teďka já. Má jeden bod. Oblíbený jídlo. Bude asi pizza. Ne. Víte, co to je? Kaši nebo řízek. Jo, ale bylo to na jeden pokus. Jako. Tak to jsem neřekla, že? Takže No. každý má 3 pokusy. No, tak od teďka, no. Takže každý 3 Takže teďka každý máme jeden bod. OK. Se to tak dá říct. OK. Pachila jsem si nikdy nechty. Ne. Přesně. Je to chlap, takže ne. Takže pití, můj nejoblíbenější. Tak dál by se říct energiťák taky? Ne. OK. Hodem. Energiťák to nebude. Není to energiťák. Energiťák to není. A nebo čaj? Ne. Multivitamin? Jo! Oh, nice. Jak to víš? Je to 2-2. OK. Oblíbené pití. Oblíbené pití energiťák. A nebo? A nebo kola. Ale, Multivitamin. Ale počítá se, to máš jeden bod. počítá se, protože to bylo Okay. jedno. Tak nejoblíbenější, jakoby, dá to tak říct, že jsou to youtubeři. Nejbližší youtubeři. Kovy? Ne. Vůbec. Nevíš? Pane bože. To youtuberů z Christy Baby? Já nevím. Ne. Ty vole, tak nevím. Ještě Žádný? jenom jeden. Pokud. Já nevím. Takhle koukám nejčastěji. Nevím, jako koukám, ale... Marvex? Ne, vyplývalo to, Okay. že nečí, takže to bylo TV Twix. Já jsem Okay. ti napověděla, že je to jakoby víc youtuberů. Okay. Takže snad Okay. víme, kolik máme bodů. Moje oblíbené jídlo. Oblíbené jídlo. Jídlo je oblíbené jídlo. Řízek z kaší. What? Já! Napravdu pokud taky říká. Okay. Film nejoblíbenější. Nejoblíbenější film. Jakoby, můžu ti napovědět, je to horor. Resident Evil. Jo. Pane bože. Tak, teďka tady. Kolik to je? Nevím. 4-3. Tam nám to kamera počítá. Ne, kecám. 4-3. Já si to pamatuju. 4-3. 4-3. 2-4. To je. 4-2. 2-4. Ok. Poslední otázka. Můj nejoblíbenější film. Je to taky horor. Viděl jsem úplně všechny díly. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8 v angličtině. S českýma titulkama. Jakoby je to něco brutálního. No, dá se říct si, že ne. Řezaj tam mozky. Tak se svokne. Nevím. Tak něco řekni. Resident Evil? No já no. Jo? Jo.
Všechno si četla ty odpovědi. Ne, nečetla. Co to je? Jo. Měla jsem někdy na sobě parkour? Ne. Měla. Nepamatuješ si, když jsme byli u té kamarádky No, jasně. a jak tam měla ty parky, já jsem si je tam zkoušela. Jo, takže je to 5-2. No. Tak jsem Já to mám prohrál. asi 2. Co? Kdo pro... Já prohrána. Míra prohrál. Ok, takže se dokupuje jídlo a uvidí se, co to bude. No a jinak tady už bude jíst. Já vás nevidím. Dobrý, jsem si myslela, že to nějak bude, no. Ale tak jdeme na to. Já mu ukážu, že Dojte. tady je. Z toho sype. On se to sype. Já mu to prostě budu ukazovat, to víte asi. Tak první já se začneme čím? Jo, tímhle začneme. Je to hodně hnusný. To já nevím. Jo, asi ne, ale to nedělalo, takže. Dobrý, dělej zajeco. Chleben. Kurva. Dobrý? Ty vole, to mi to neblinkej. No a to už brácha taky, brácha pojď trochu dál, no takhle. A jen zaberu, dobrý, Já to bude mám zažívaný některý. nejlepší. Otra, rozumím. Vidíte, co to je? Dělej. Ne, to musíš sníst. Tady máš to vodíčko a prostě to nafukuje. Tak jaký to je? No, tak ještě To je Nesquik. ne, jo, je to Nesquik. No, tak jdeme na další a Já vám upozorňuji, to je že to, měl co... si dávat nic spálivého, nebo mě to do zažerový trty. A tam to budeš pít, jo? Tak si to, Je to hnus? to chyť. Není to hnus. Ne, dobrý, vařilo se to. Tady kvasta. Dobrý? Měla polívka. Jo, tak pak si to dopiješ. Teďka to bude sice... Zásmi si no. 3. Ne, ty na to nešahej, ještě to budu mít 3. Ale ten máš teďka pod sebou koš, jo? Netrvej to jinam. Dobrý. To ani ještě neochutnával. To je pasta. Pasta s ničím. Tak mu dáme jenom teďka čuchnout. Dobrý jak pejsek. No ty vole, to je pasta s Nesquikem nebo s něčím. Ne. Polívkou. To je o tom, jsme tady mluvili. Ty nahrání. Něco hnusného, ale. Ne, jen to vyčuchuj. Jenom počuchat. Na mě z toho čichnu blbě. Tak To je dobrý. pasta s polívkou. Ne. Trochu se strefil, ale je to pasta s tím. Je to pasta a česně. No, ty Je vole. to, já to, tam je, to jsou vlasy. Mám se bát? Jo. Jenom letím. To bylo. Jenom trochu kousni. Tady. On nemůže, on na to slabý, tak dobrý. Ty Tak vole. tady to budeme muset vzít. Tak to mu dáme tak jenom čuchnout. No.
Tyhle to smrdí. Tak mi to půjč. Ale nesmíš to ušáhat tohle. Ty to ušáháš. Dělej. Kapinku. Ty vole, to je... Vole, česnek, ty vole. Cibule, no. Chci vole s nějakou strouhankou, s marinánka, pep. Ne. Ne, kdyby si to budu držet v ruce? Ne. Onen. Jenom čuchnu. Ty jdeš, ale ty pleveš mimo záběr, to nemá cenu tam. Tak. Mohu. Co si dává do chleba? Míň. Ne, mouka. Ještě mi radši zabila. A tohle to bude sice jako něco tvojeho oblíbeného. Je tam malinkýho. A teďka to už fakt budu muset sníst. To není zase tak hrozný. To bude mít. Hej, to je. To jsou granule. Jo. To miluju. Ale promíšu. No tak až Tak dělej, jdeme. Vidíte, to odstojíš, jde. Jde do pusy. To můžeš dát do pusy. To je jenom jedna věc. Počkej, co to je? Cuchni. Jo, už je z tohohle. Ty jsi to normálně si z toho kousnul. Chleba. Ne. Tak ty granule s kolíškou. Ne. Dej to do pusy. Mirku, dej to do pusy. Tak cibule. Jo, ale ty jsi to neměl hnedka vyhodit. No a my se s váma asi rozloučíme a zatím čau. Ahoj.